9. květen 1945. Here are scenes of long columns of German troops in trucks, half tracks, ambulances and motorcycles moving along a road near Winterberg under American escort. Zde jsou záběry dlouhých kolon německých jednotek. Vidíte nákladní auta, polopásová vozidla, takzvané half tracks, sanitní vozy a motocykly, které projíždějí pod americkou eskortou po cestě nedaleko Vimperku. American vehicles enter Sušice. Americká vozidla vjíždějí do Sušice.